Prajem vám krásny a ničím nerušený pondelkový večer. Moje meno je Rastislav Ruman, som koordinátorom Národného obrodenia a budem vás prevádzať dnešnou reláciou Ako ďalej na Slobodnom vysielači, ktorú sme nazvali Sad rastie sám. V našich reláciách, ako ste si už určite zvykli, osvetľujeme procesy, ktoré nás priamo ovplyvňujú, alebo predostierame súčasné problémy a hľadáme riešenia, ako sa k nim v danej situácii, reáliách politického života postaviť. Dnes, viac ako inokedy, je potrebné vedieť, že nie všetko je také, ako sa na prvý pohľad zdá. Aj preto je dnešnou témou také malé vysvetlenie, ako prebieha riadenie spoločnosti, populácie či civilizácie na planéte. Alebo môže prebiehať, na to sa už logicky budete odpovedať sami. Rastie náš sad naozaj sám? O tom a samozrejme aj o iných veciach so sadom súvisiacich sa budeme rozprávať s mojím vzácnym hosťom a priateľom Jirkom Havlom z Paralelne.cz. Vítaj na Slobodnom vysielači na Slovensko, Jirko. Ahoj Rasto, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače a jsem rád, že se můžeme potkat i takto ve vysílání, protože přeci jenom ten zvuk mi byl vždycky příjemnější než ten obraz a myslím si, že některé věci se spíš lépe poslouchají, než by se na ně člověk koukal a dokonce i diváci paralelně si myslím daleko častěji si dají raději jenom ten zvuk, protože nepotřebují koukat na ty mluvící hlavy. Takže zdravím všechny. Ďakujeme veľmi pekne, Jirko. Skôr, milí poslucháči, ako dáme priestor môjmu hosťovi, si pustíme krátky dokument, v ktorom sa podrobnejšie vysvetľuje, ako ten sad môže rásť sám. Nech sa páči. Když krmím rybičky v akváriu, tak si pokaždé říkám, vědí oni, že já jsem ten, který ovlivňuje každý aspekt jejich života? Že jsem ten, který jim sází rostlinky, upravuje vodu, čistí jejich prostředí a stará se o to, aby prosperovali? A vědí oni, že jim mohu kdykoliv vypnout přísun vzduchu nebo filtraci, nebo je přestat krmit a oni s tím nemohou vůbec nic udělat? Co když je naše planeta také jen akváriem pod dohledem velkého akvaristy, nebo si myslíte, že vše, co se děje pouze náhodně? A možná si kladete otázku, je vůbec možné, aby mohla malá skupinka těch nejmocnějších ovládat miliardy lidí? V následujících minutách možná dostanete odpověď. Možná, že jste se v poslední době někde setkali s označením globální prediktor. Co si vlastně představit pod tímto pojmem? Někdo si myslí, že jsou to globalisté, elity a ilumináti. Jiný, že je to světový mocensko-válečný komplex nebo nějaká šedá eminence tohoto světa, či entity, které možná ani z tohoto světa nejsou. Jiný si ho představuje jako zlou temnou bytost, která ovládá kohoutky s ropou, vyrábí strach a živí se mrtvými dětmi a stačí, aby zvedl sluchátko a svět se začne točit zleva doprava místo zprava doleva. Nikdo z nás sice nevíme, kdo je na vrcholu pyramidy moci tohoto světa, ale princip tohoto řízení je nám docela dobře znám. Kdo je tedy ten globální prediktor? V podstatě je to malá utajená skupina lidí, která řídí tento svět. Možná to vybízí k otázce, jestli vůbec taková skupina existuje. Mnozí si myslí, že to, co se děje, je jen souhra okolností, která je mnohdy dána jen hloupostí různých politiků a vládních potentátů. Ale vítr také nikdo neviděl a víme, že existuje. Pozorujeme totiž následky jeho činnosti. Koneckonců všimněte si, že procesy řízení a ty stejné chyby se na světě objevují po celou jeho historii. Takže se jedná spíše o matematickou metodu, která má svůj název prediktor-korektor. Jedině tak pochopíte, jak může malá skupina lidí ovládat miliardy lidí na planetě.
Prediktor-korektor. Právě podle schématu prediktor-korektor udává směr lidských dějin. V čem spočívá podstata této metody? Existují 3 způsoby, jak můžete něco řídit. A je jedno, jestli jde o malou firmičku nebo o globální společnost. Za prvé, programově. Jako když raketu naprogramujete, aby zasáhla cíl, což ale neznamená, že ho vždy trefí. Za druhé, programově adaptivně. Tedy, že během letu rakety měníme její trajektorii tak, aby lépe dosáhla cíle. Tyto způsoby řízení často používají společnosti i vlády. Tyto rakety často míjí cíl, takže se nakonec řídí z větší části samy a proces je víceméně živelný. Je tomu tak protože programově a programově adaptivní řízení má jeden kolosální nedostatek, že řídí procesy, které již probíhají. To znamená, že už je pozdě je řídit. Pokud se ovce ve stádu chovají nežádoucím způsobem, pak běhat okolo a pohlavkovat je není řízením. Tento způsob řízení dříve nebo později dochází do určitého stádia chaosu, kdy levá ruka neví, co dělá ta pravá. V tento okamžik často přenecháte řízení komu? No přece jakési neviditelné osobě, která ví, že kromě těchto 2 metod řízení existuje ještě 3. Metoda prediktor-korektor. Metoda prediktor-korektor, kterou ke své smůle nepoužívá žádné zřízení, jako je stát nebo firma. Metoda prediktor-korektor operuje událostmi dlouho předtím, než k ním dojde. To znamená, že řídí třeba to, co se stane až za 30 let. Právě tuto metodu řízení používá globální prediktor, který připraví scénáře vývoje a předem lidi nažene do úzkých chodbiček, aby tyto scénáře jeho vývoje plnili jako herci. Pak už mu jen stačí sledovat, jak probíhá proces a kde je při něm nutné udělat korekce. Predikt znamená předpovídat a korekt upravovat. Napřed vývoj předpovíte a potom ho korigujete k cíli. Bránit se takovému řízení je takřka nemožné, protože každý váš krok už je předem předpovězen, předvídán a předem potlačen. A pokud se zachováte nějak nečekaně, má globální prediktor několik let, aby na to příslušně zareagoval. Jakmile v nějakém státě nebo na nějakém území dojde k neočekávané změně, třeba k revoluci nebo výměně vlády, má globální prediktor několik let na to, aby se tato země vrátila k předepsaným globálním scénářům. Protože společnost se po celá staletí plahočí v zajetí pouze těch prvních 2 procesů řízení, které se pouze snaží ovládat chaos. Model prediktor-korektor je vlastně založený na tom, že cíl běhá sám po poli a zkouší se postavit tam, kam má raketa dopadnout. Když ho ta raketa mine, nechápe, jak se to mohlo stát a jak mohl takto selhat a sám si stoupne do kouta na hanbu. Aby toho byl ten, který ovládá řídící procesy, schopen docílit, existuje taková vychytávka, která se jmenuje plná funkce řízení. Plná funkce řízení. Zní to možná sofistikovaně, ale ve skutečnosti je to velmi jednoduché. Plná funkce řízení je vlastně taková tabulka, kde je popsáno 7 kroků, které je potřeba realizovat při řízení čehokoliv. Nezáleží na tom, jestli řídíte pramičku nebo Titanic. Pokud tuto tabulku vidíte poprvé, pravděpodobně jste v životě nikdy nic neřídili, ale jen jste se nechali unášet proudem. Takže co musíte udělat? Za prvé, odhalit, co přesně vám v daném okamžiku tlačí na psychiku, neboť pokud to tak je zapotřebí to řídit a jestli ne, není důvod to řídit. Ten nejdůležitější bod, který bývá mnohdy opomíjen.
Za druhé, vypracovat automatismus, který vám umožní to něco, co vám nedává pokoj, odhalovat napříště bez úsilí. Například, když se potřebujete lodí dostat z bodu A do bodu B, potřebujete vědět, jaké bude počasí, proud a vítr, kdy a kde. Na základě toho vypracovat algoritmus, obloha je zamračená, mohlo by pršet. Případné problémy řešíte potom. Nejdříve stačí vědět, že zvyšující se vítr je špatný znak a je na čase to začít řešit. Třetím krokem je vymezit cíle. Když je problém odhalen, je zapotřebí určit, jakých cílů má být řízením dosaženo. Těmi cíli nejsou jen jakási abstraktní přání, ale reálné výsledky. Je přece potřeba dosáhnout toho, aby na psychiku už nic netlačilo. Cíle je nutné seřadit od nejdůležitějšího. Nahoře jsou ty zásadní a dole ty, které už nejsou tak důležité. Jaké by asi mohly být seznamy cílů v souvislosti s vaší lodí? Nastavit nejvhodnější směr, prověřit schopnosti posádky, zajistit náklad, zkontrolovat záchranný člun a tak dále. Každý z těchto cílů se dá rozepsat ještě na mnoho dalších podcílů. Když jsou cíle vymezeny, je nutné sformovat koncepci řízení. To znamená naplnit každý takto vymezený cíl řídícím obsahem. Vypracování scénářů, kterým se budou podřizovat ostatní, jak budou reagovat na vaše manévry a jak na to bude reagovat celý systém. Koncepce je jako film, který se bude reálně odehrávat a zakončí se tím, že budou naplněny všechny cíle z vašeho programu a bude to probíhat jakoby samo o sobě. Nikdo si nevšimne, že to proběhlo. Za páté, realizace koncepce. To je organizace intelektuálních a silových zdrojů, struktur, které začnou uvádět koncepci do života a realizovat ji. Rozdělení odpovědnosti mezi lidmi, kteří jsou v tom zaangažováni. Bod 6 a 7, to je kontrola procesů a zdokonalování struktur. V případě, že své úkoly splní, mohou být rozpuštěny. Mluvíme-li o řízení planety Země, pak ty body 1 až 4 zůstávají vždy pro biomasu neviditelnými. A to i pro všechny prezidenty, ministry a další mocipány, kteří si myslí, že něco řídí. Sice schůzují a stále něco podepisují, ale ve skutečnosti realizují pouze bod 5, který jede podle jasného scénáře. Body 1 až 4, to je ta část řízení, která se nazývá prediktor-korektor. V měřítku planety se jí zabývá jen jeden subjekt, globální prediktor. Zbylé body 5, 6 a 7, to už je jen programově adaptivní lopota výkonných prvků. Uvádění do života cílů vymezených někým jiným, ne vámi, do kterých vás dokonce ani nezasvětili. Jen vás bez ptaní vyšoupli na scénu, abyste je plnili. Takže všichni Bidenové, Scholzové, Macroni, Trudeauové a Fialové plní ve skutečnosti jenom 5. bod. Uvádějí koncepci do života. S jakými cíli? To není známo dokonce ani jim. Vypadá to, že naši vládci a státníci vlastně nic neplánují. Ale oni plánují, ale pouze lokálně. Tam, kde je globální prediktor v rámci jeho cílů posadil. Ti už jsou obklopeni koncepcí a nejsou schopni se z ní dostat díky zvířecímu typu struktury psychiky, absenci vůle, kaleidoskopickému vnímání a chápání světa. Takže prezidenti nebo premiéři jen plánují, jak plnit, a samu koncepci vnímají jako jakousi živelnou okolnost, které je nutné se podřídit. Například dolar zdražil, je to živelné, ale proč zdražil a kdo ho nechal klesnout nebo stoupnout, to už není moje věc. Trošku hloupé plánování, co? A co centra strategického výzkumu nebo prognostické instituty? Pozor, nepleťte si strategii s koncepcí. Strategie je takový malý rozruch. Je to jen způsob, jakým je koncepce uplatňována. Strategie je třeba vytvoření konfliktu na Ukrajině. Strategie jsou sankce. Strategie je omezení pohybu zboží, ale koncept je pořád stejný. Zotročené lidstvo žijící v digitální totalitě. Dokonce i strašná válka je v tomto scénáři jen malou epizodou. A všichni naši geniální statistici a analytici jsou jen slepými slepicemi sedícími na střížce v kurníku, které napovídají ostatním, kam mají utíkat.
Plná funkce řízení je tedy základem řízení, které používá globální prediktor a odřezává tak všem ostatním, tedy zbytku světa, přístup k prvním 4 bodům. Vládci všech států světa pracují na uvádění koncepce do života. Pracují na tom armády, zákony, média, náboženství, ideologie, takže to všechno, co se okolo děje, veškeré ty světové dějiny, války a rozpad impérií, ta trvalá degradace mravnosti lidí jsou výsledkem jednotného promyšleného plánu, scénáře, globální koncepce, kterou někdo sformuloval. A ještě jedna důležitá věc, která nám pomůže zaplnit mezeru v porozumění tomu, jak velký je to všivák, ten globální prediktor. Vzniká otázka, jak se té malé skupině lidí daří realizovat tak kolosální záměry. Mnohým se totiž zdá, že řídit 200 států na zemi je naprosto nereálné. Vždyť každý z těch států má v čele svou hlavu, kterou je nutné jako mentálně zaostalou formovat příkazy a ještě umět ovlivnit její okolí. To jsou přece stovky tisíc ministrů a poslanců. S každým z nich je přece potřeba to všechno probrat a ujistit se, že to správně pochopil. Na takové žvanění padnou roky. Jak to tedy udělat? Kolem každého potentáta je ochranka a policie a on by vás měl nejen poslouchat, ale také se vás bát a pokud možno vůbec nevěřit ve vaší existenci. Jak chcete uřídit takové množství lidí a být pořád ve stínu? Už jenom, že si takovou otázku pokládáme, vypovídá o našich skromných představách o řízení. Obyčejný člověk si myslí, že se to řeší přes telefon. Péťa zavolá Vítkovi, aby Vítek zavolal Markétce. Proto si příslušníci davu nedokážou představit, jak jeden člověk může řídit mnohamiliardovou společnost. Je tomu tak proto, že kromě toho řízení prostřednictvím telefonu, které nazýváme strukturní, existuje ještě další způsob řízení. A to je bezstrukturní řízení. Strukturní způsob využívá řídící hierarchii, kde jednoduše ten, kdo je nahoře, vydává příkazy tomu, kdo je níže, a to třeba i telefonicky. Udělej to takto a hotovo, jinak si to pořádně vypiješ a zítra si to zkontroluju. Takový systém je efektivní, pracuje rychle a máte koho potrestat a hlavně je svou jednoduchostí pochopitelný i úplnému hlupákovi. Když je ale v řízení zaangažováno velké množství lidí, miliony či miliardy, nemůžete je řídit telefonem. Z takového množství nemůžete ani vybudovat strukturu. V takovém případě použijete bezstrukturní řízení, což znamená, že příkaz, který je nutné splnit, nebude vydán konkrétní osobě, ale neadresně všem. To znamená, že v davu spustíte určitý algoritmus jako síť, do které se nějaké ty rybky chytí. Ten příkaz putuje systémem sám o sobě. Probíhá jeho součinnost s lidskou psychikou. Na výstupu poté, kdy dav příslušně zareaguje, dosáhne ten, kdo řídí, jeho žádoucího chování. Funguje to pomalu a ne tak adresně jako v prvním případě a propočítat to není snadné, za to umožňuje zaangažovat jakékoliv množství biomasy. Hlavně ten manipulátor zůstává stát mimo. Přece nemůžete nic přikazovat miliardě lidí, to je nějaká hovadina. Aby příslušník davu jednal přesně tak, jak je zapotřebí, jsou mu předem připraveny podmínky. Jsou to takové pomyslné chodbičky s křižovatkami, které u oběti udržují iluzi vlastní svobodné volby, ale nakonec to vždy vede k žádoucímu výsledku. Jak může vypadat takové bezstrukturní řízení v životě? Vytyčte si třeba cíl, že alkoholujete masy. Nikdo přece nestojí nad takovým ožralou se stopkami v ruce a neříká, kdy má vypít další pivo. Funguje to jinak. Sformuluje se stereotyp. Třeba, kdo nepije, není Čech. Nebo že Češi jsou pivní národ. Vypustíte do ulic bláznivé maminy, které budou chodit po školách a všude blábolit o škodlivosti přílišného pití alkoholu. Takže vám neřeknou, že pít alkohol je slabomyslné nebo že to je sebevražda. Budou vám tvrdit, že příliš pít není dobré, ale umírněné pití, to je v pořádku. Hlavně pijte kulturně, vždyť alkohol škodí trávení, pijte s mírou.
Fakticky ale dělají alkoholu reklamu a skrývají jeho reálnou smrtící sílu na intelekt člověka a jeho vnímání a chápání světa. Stejné matky sami pijí před dětmi, což se pomalu propisuje i do jejich psychiky. A co se v nich otiskne? Přece, že pít je normální. Dále globální prediktor použije televizi a filmovou tvorbu se scénami chlastajících herců. Zaplaví prodejní pulty pivem. Na internetu bude sformována rozvětvená armáda lékařů, kteří budou zaplňovat prostor články o tom, jak je pití neškodné. O léčebném účinku červeného vína na kardiovaskulární systém, o vitamínech a aminokyselinách potřebných pro zdraví obsažených v pivu a o zdravé barvě výkalů po jablečných likérech. Na samém vrcholu alkoholismu je ve státě najednou zaveden suchý zákon sestávající se ze 3 fází. Za prvé, zákaz prodeje alkoholu a přeorientování ožralů na vodku na černém trhu. Za druhé, reklamní kampaní na alkohol. Na každém sloupu vidíte flašku, kterou vám nedoporučují pít. Ze všech stran posloucháte o vínech a o portském, jak je to škodlivé. Je reálně stěžován přístup k alkoholu kompletní mocí státní mašinérie. Vše je prováděno s výraznou přísností a agresivitou s cílem vyvolat šok u obyvatelstva závislého na alkoholu, aby lidé pocítili odpor k nucené střízlivosti a strach z nedostatku piva. A když ta hysterie dosáhne svého vrcholu, je suchý zákon ze dne na den zrušen. Opilství se tak pozvedne na novou dosud nepoznanou úroveň a získá rozměry živelné pohromy. A to všechno bylo provedeno bezstrukturně. Nikdo nikomu nic nenařizoval, na nikoho se nedá ukázat prstem a všichni chlastají. To byl popis obvyklých metod alkoholizace, jakým porozumí každý. Už trochu chápete, jak funguje bezstrukturní metoda řízení? Nebudete přece chodit za lidmi a říkat jim, musíš chlastat. Na takové řízení z vaší strany zareagují leda tak, že vám ukáží zdvižený prostředníček. Proto je to nutné provádět bezstrukturně. Vytvořit oběti takové prostředí, do kterého když se dostane, tak začne chlastat sama. A sama naučí pít i své děti. Jinými slovy, sama strčí hlavu do dráhy raketě a s ní to najednou udělá 200 milionů jejich spoluobčanů. Úplně stejně jako v případě alkoholizace jsou řízeny i další procesy na zeměkouli. Ten úplně nejnázornější a nejjednodušší způsob vysvětlující, jak globální prediktor řídí lidstvo, je analogie se sadem. Představte si, že vaše společnost je krásný kvetoucí sad. Stromy v tom sadu jsou státy a malé buňky, ze kterých se skládají stromy, to jsou lidé. Sadař, který tohle všechno řídí, je globální prediktor. Ten se jen tak prochází po sadu a prohlíží větvičky. Probíhá růst těch stromů jeho zásluhou? Ne, ty rostou sami. I kdyby chtěl globální prediktor do vnitřních procesů jejich růstu zasahovat a jedněm buňkám jabloně nařizovat jedno a těm druhým druhé, tak to nedokáže. I kdyby to bylo možné, tak by stejně nestíhal všechny ty příkazy rozdávat, neboť těch buněk jsou biliony. Proto se také každý strom nachází a rozvíjí v systému samořízení. A tak se jeho buňkám, jemu samotnému i ostatním stromům, těm naivním hlupáčkům zdá, že ten sad roste sám. Jenže reálný osud celého sadu má v rukou sadař, který bezstrukturně působí na společenství buněk a dosahuje cílů založených v jeho koncepci. Tou jeho koncepcí je příručka sadaře, kterou má neustále pod rukou. A tak sadař polévá a hnojí půdu, vybírá plevel a šlechtí odrůdy, prořezává větve a když se urodí, sklidí všechny plody. Za odměnu potom v sadu rozhodí nákladák hnoje. Takže sad bude přesně takový, jaký ho chce mít jeho pán. Ty stromy budou vypadat, žít a své ovoce přinášet tak a s takovým účelem, jak to zařídí sadař. Přestože jednotlivé buňky nemají o jeho existenci ani ponětí. Stejně je řízena i naše zeměkoule. Takovou má péči. A nikdo netelefonuje a nenařizuje: připravte tuto stařenku o její důchod. Prostě se vypěstuje lokajská kultura prošpikovaná nařízeními
vybuduje se příslušná bankovní síť a stařenky sami odnesou své důchody tam, kam je zapotřebí. Globální prediktor jen stříhá nůžtičkami v potřebných místech, prořezává větvičky a zalévá kořeny. Toto jeho řízení vypadá jako bludiště skládající se z různých proplétajících se chodeb, tedy scénářů chování. Po těchto vymezených cestičkách běhají lidé a sami se rozhodují, kudy půjdou. Zda dopředu nebo zpátky a do jaké chodby na rozcestí zahnou. Proto se jim zdá, že jsou svobodní a něco sami řídí. Hej, kluci, tamhle je pěkný tunel, komunismus, pojďme tam. Ale houby, ten je na prd, tady máme lepší tunel, kapitalismus, pojďte cinkat klíčema. Je to cesta dobytka ke korytu se žrádlem. Jenže prakticky každý druhý Čech jen chlastá a čumí na bednu a tím pádem je konceptuálním negramotem, který prostě není schopen vidět, že se neustále motá v síti chodeb, které jsou všechny do jedné součástí seznamu cílů plné funkce řízení. Že všechny cesty vedou do jednoho bodu, není schopen prohlédnout. S takovou sítí globální prediktor nepotřebuje vydávat nějaké příkazy, řvát na lidi a vztekat se do telefonu. Jen koriguje scénáře a vytváří cesty, do kterých lidé proudí jako fekálie do kanalizace. Globální prediktor neřídí lidi přímo, to je hloupé počínání. Jaký by mělo smysl volat prezidentovi? Bylo by to stejné jako volat slepici, abyste jí vysvětlili, jak má snášet vajíčka. Nezapomeňte, že ty velké chodby jsou propojeny menšími chodbami a ty jsou propojeny ještě menšími nitkami, kudy projde jen jeden člověk. V tomto labirintu potom vandrujeme do nekonečna a postupně se měníme ve zvíře, nesoucí na svém hřbetu pytle kamení cestou naložené globálním prediktorem. A nejdůležitější na tom je, že to všechno děláme dobrovolně. Z tohoto pekla není cesty ven. Jen plná funkce řízení vám umožní prokousat díry z tohoto labirintu, pozvednout se na úroveň prediktor-korektor, přestat naplňovat degenerativní cíle a začít plnit své vlastní, které jsou výhodné pro vás, pro vaši rodinu a pro společnost. To znamená, že plná funkce řízení vám umožní dostat se z bludiště a změnit koncepci. V našem případě není globální prediktor nic jiného než tvrdý totální monopol na informace. Takže teď si v krátkosti shrňme, co je vlastně zač ten globální prediktor. Je to malá chamtivá hrstka lidí s velmi vysokými ambicemi. Jejich vysoká kultura poznání jim umožňuje udržovat masu dobytka v labirintu tunelových scénářů, stejně jako když držíte prasata v ohradníku vedoucím na jatka. Globální prediktor jedná podle schématu prediktor-korektor, které časově o několik desetiletí předbíhá rozvoj událostí. Řízení je prováděno bezstrukturní metodou, takže se mu příslušník davu nejen nedokáže bránit, ale ani není schopen rozpoznat, že takové řízení probíhá. Řízení probíhá podle plné funkce řízení, skládající se ze dvou modulů – prediktor a korektor. To je ta část, kterou si zmonopolizoval globální prediktor a nikoho tam nepouští. A z programově adaptivního modulu, na jehož úrovni pracují všechny hlavy států, včetně jejich úředníků a plní tak jen vektory cílů vymezené globálním prediktorem. Takového řízení nejsou lidé sami schopni, neboť jsou v zajetí kaleidoskopického idiotismu, alkoholu, zvířecího typu struktury psychiky a především stereotypů chování a instrukcí, kterých se drží zcela automaticky jako zombie. Příslušník davu strádá koncepční negramotností. To znamená, že o řízení neví prakticky nic. Příslušník davu je přesvědčen, že všechno se ve světě děje živelně, samo od sebe. A všechno, co vychází nad rámec jeho školních znalostí, jsou prostě hovadiny. K tomu, abychom se my lidé zbavili bludiště a dostali se z drápů globálního prediktora, musíme proti němu použít stejnou zbraň, tedy plnou funkci řízení. Poštvat proti globálnímu prediktoru koncepci stejné úrovně a možná ještě silnější. Stačí jenom vystřízlivět a začít. Takže ďakujeme veľmi pekne za
tento, povedal by som, veľmi poučný. Možná, že by bylo fajn, kdyby se na to lidi podívali klidně i obrazově, ale není to úplně nutný, takže to je vlastně dokument Satro jste sám, který tak jako v krátkosti popisuje, jak funguje koncepce řízení. Ja si myslím, Jirko, že určite sa na to pozrú, ale všetko tu, čo bolo povedané v tomto dokumente a aj bez obrazu, bolo aspoň pre mňa úplne pochopiteľné a jasné. Hej? Ale samozrejme na paralelne.cz alebo na YouTube kanály paralelne nájdete aj tento dokument Sad rastie sám. Každopádne, Jirko, ešte predtým, ako ti dám slovo. Ja chodím medzi ľudí samozrejme a rozprávam sa s nimi často o týchto veciach a stretávam sa s ľuďmi aj z opačného spektra. To znamená, že väčšinou oni reagujú nasledovne. Vieme to ale s určitosťou povedať, že to tak je. Stretávame sa s politikmi, oni nám predsa niečo rozprávajú. To všetko predsa je len veľká konšpirácia a tak toto určite nefunguje. Veď politikom dávame hlas z našej slobodnej vôle a oni sa rozhodujú úplne nezávisle a slobodne. A to, že niekedy alebo skoro vždy konajú proti vôli národa, je predsa len ich rozhodnutie. Je to vlastne možné, aby ľudia vnímali tú realitu aj takýmto spôsobom. Ja si myslím, že to vychádza práve z toho, že sú nejakým spôsobom neinformovaní a nehľadajú tie informácie aj mimo toho mainstreamového spektra. Čo ty na to, Jirko? Ne, to je naopak důkaz toho, že to bezstrukturní ovládání funguje tak dobře, že se ty procesy dějí, aniž by si lidé všimli, že jsou tyto procesy řízeny. To je prostě tak, jo. To je vidět, že ten koncept je realizován tak perfektně, že lidé ani nevědí, že byl realizován a tudíž si myslí, že všechno, co se děje pouze náhodně, že jsou to jenom různé chaotické procesy, že ti lidé, kteří jsou zrovna teď u moci, jsou tam jenom náhodou a že se tam prostě dostali protože je teda někdo zvolil ve volbách a protože třeba měli úspěšnou kampaň, nebo protože... To je ta iluzie slobodnej voľby. Presne tak. Ano. Jo, ale když se vrátíme na začátek vlastně, tak co se tím realizuje? Realizuje se tím moc. A moc to není jako štítek někde na dveřích, jo? Nebo prostě to není nějaký vedoucí, který by měl moc. To není prostě jako když přijdeš za generálním ředitelem. A ta moc tohohle typu se dělí na takových 5 druhů. Ten jeden druh to je konceptuální moc, to je právě to realizování vektoru cílů a zároveň vypracování těch scénářů ke každému tomu cíli. Tu má len ten prediktor. Potom, ano. Potom samozřejmě ideologická moc, protože ta vlastně vytváří tu přitažlivost pro lidi, jo? Protože když něco zabarvíte nějak ideologicky, dáte tomu nějakou legendu, podívejme se třeba na Bibli a na celý ten biblický příběh, tak potom je to pro ty masy přitažlivý a sami chtějí být součástí realizace takové ideologie. Stejně tak, jako když někdo udělal přitažlivý kapitalismus po pádu železné opony, kdy lidé velmi, velmi chtěli být těmi kapitalisty, chtěli volný trh, chtěli vlastně to všechno krásné, co na tom kapitalismu jim bylo předkládáno. Další mocí je zákonodárná moc a ta už jenom přizpůsobuje té koncepci různé právní normy, které regulují život uvnitř toho státu. No a pak tam máme výkonnou moc. Ta uvádí tu koncepci do života strukturně i bezstrukturně a používá k tomu legislativu, kterou ohýbá právě pro ten základní koncept.
pro tu původní myšlenku, ten původní cíl. Pre to konceptuálne riadenie. Ano. No a potom tady máme ještě soudní moc a ta dodržuje na to, aby se všechno dodržovalo tak, jak má, aby celá koncepce, která je takhle uvedena v život, byla realizována a když se náhodou stane, že se něco od ní odkloní, tak je potřeba tu dotyčnou osobu nebo skupinu potrestat a navrátit to nazpátek do původních kolejí. A spousta lidí si nedokáže právě představit to, že by byli nějakým způsobem ovládáni nebo že by byly ovládány celé celky, třeba jednotlivé státy nebo i kontinenty. Protože většinou, a to máš pravdu, to ti jednoznačně dávám za pravdu, lidé říkají, přece to není možné, aby nějaká malá skupinka lidí ještě pro všechny ty masy naprosto neznámá byla schopna ovládat miliardy lidí na planetě. Protože, jak říkám, lidé si myslí, že se všechno děje náhodou. Ale je to tak protože oni vnímají svět kaleidoskopicky. To už bylo i v tom dokumentu, jenom tak lehce naťuknuto. To je jako když se koukáte do kaleidoskopu, jestli někteří z vás určitě asi si pamatujete, co to je kaleidoskop. Já si ho pamatuju i jako dítě. Říká se tomu česky krasohled, nevím, jak to máte vy na Slovensku, ale prostě to je kaleidoskop. To je prostě, tam je několik zrcadílek a sklíček, které vlastně udělají to, že každý předmět je viděn 50krát a vypadá velmi roztříštěně, že vlastně se to vnímání rozdělí na jednotlivé kousíčky a proto ti lidé nejsou schopni v takovém obrazu najít jako nějaký princip. Jo? Prostě jakmile ten adekvátní obraz nenajdou, tak to právě zvýší chaos uvnitř v nich, protože jim vlastně to potom nedává smysl, nedokážou to pochopit. Jo? A díky tomu zároveň i každý ten střípek jednotlivý vede k naprostému přeuspořádání všeho, co dosud nashromáždili například za informace. Jo? Lidi prostě nepochopí, že svět je tímto způsobem řízen. Nechtějí to vidět. A naopak lidé, kteří vnímají mozaikovitě, to znamená, že si každý ten střípek skládají dohromady a z něj si zpřesňují ten obraz té reality, tak potom chápají příčinu a důsledek. Jo, to znamená, že tam už není žádný místo pro náhodu, protože když máš vytvořený obraz, tak ten obraz ti dává smysl. Ja sa už dlhšie zamýšľam, Jirko, nad tým, čo vlastne, respektíve ako by sme mohli toho globálneho prediktora definovať. A to z toho dôvodu, pretože mne je proti srsti hovoriť o ňom ako o súbore respektíve spoločnosti ľudí, ktorí majú za cieľ ovládať ľudstvo. Nemôže to byť aj tak, vzhľadom k tomu, že ľudstvo je, či sa nám to páči alebo nie, aspoň z môjho pohľadu, samodeštruktívne, nejakým spôsobom ich držať na nejakej hladine poslušnosti a ten prediktor nejakým spôsobom riadi tie procesy na celej planéte tak, aby tá planéta, to spoločenstvo nie ľudí, ale spoločenstvo komplet, avifauna, fauna a flóra. To znamená, celé to spoločenstvo živých organizmov fungovalo kvázi v nejakej harmonii, aj keď to ako harmonia samozrejme nemôžeme nazvať, ale aby to vlastne prežilo. To znamená, že keď sa ľudia nejakým spôsobom buď premnožia, alebo začínajú robiť nejakú neplechu, tak zasiahne tým svojim riadením tak, aby sa tá pozornosť tých ľudí presunula zase niekde inde. Alebo fakt tam ide len o to, aby tí
to spoločenstvo tých ľudí alebo čohokoľvek v rámci toho prediktora chce tých ľudí len ovládať a manipulovať s nimi. Ako to vnímáš ty? No takhle, já beru globálního prediktora jako, někdo tomu říká, že to je matematická metoda, někdo zase, že je to vlastně cosi, co je dokonce vlastně i nad globalisty, protože i globalisté jsou nástrojem globálního prediktora. Prostě je tady určitá neviditelná konceptuální moc, která prostě vždycky dá do rukou možnost to, ať už strukturně nebo bezstrukturně řídit nějaké skupině. Jo? Teď prostě jsou tou nadnárodní elitou globalisté a ty do toho můžou zasahovat, protože mají od těch procesů klíče. Jo? Ty prostě ty lidé jako Rothschild a další jsou vlastně větší části těmi realizátory té globální agendy. No a je otázkou, jestli se v tuto chvíli ta globální moc přesouvá někam, dejme tomu do jiného, dalo by se říct, mocenského centra, protože všichni vnímají i tu Ameriku jako určitého četníka, hegemona, prostě jako určitou velmoc, která měla tu globální moc ještě do nedávna a která prostřednictvím různých lidí, kteří byli nikým nevoleni, mohla realizovat určitý scénář, který byl dopředu dán. A teďko to vypadá tak, že zdánlivě, že se ta moc přesouvá někam jinam, ale to je prostě jenom součástí toho globálního plánu a jak říkám, to je prostě věc, která je samozřejmě pro lidi těžko uchopitelná, protože kdo to vlastně je, že jo? Tam bychom mohli dokonce jít i daleko výš. Je otázkou, jestli ta skutečná moc, která ovládá tuto planetu, je vůbec mocí pozemskou, ale tam nechci už ani zacházet, tak jako někteří, kteří zachází až do té extraterestriální části té agendy, i když my víme, že i takové věci jsou tam určitě velmi pravděpodobné, ale jak říkám, zůstaňme zatím teď tady na té zemi, protože si myslím, že pro lidi je daleko pro to pochopení daleko řekl bych i praktičtější si uvědomit, že všechno, co se tady děje, je dopředu naplánováno a to, že se zdánlivě stane i něco, co uhýbá z toho scénáře, toho původního plánu, tak, jak jsem řekl, to se stane pouze zdánlivě, protože ve skutečnosti i něco, co vypadá jako negativní prohra, může být součástí vyššího plánu. Dám příklad. To, že nějaký stát je ve válce poražen, je protože bylo chtěno, aby byl poražen, aby mohli nastartovat procesy, které třeba rozšíří zase jinou část území o území tohoto státu, nebo tento stát dostane jiný úkol pod jiným spodním vedením v budoucnu. Jo. A samozřejmě, že globalisti mají svoje viditelné nástroje, to jsou hlavně média, jo, informační média, protože je potřeba nějakým způsobem efektivně řídit společnost a to bezstrukturní řízení se hlavně ideálně řídí přes různá informační média. Takže samozřejmě máme tady i alternativní média, ale nutno podotknout, že i spousta těch alternativních médií je řízeno vlastně bezstrukturně globalisty mnohdy, aniž by si to ti dotyční uvědomovali. Ono totiž taky i spousta revolucionářů, nebo téměř veškeří revolucionáři
byli řízeni a kolikrát o tom ani nemuseli vědět. Protože ten člověk je vyzvednut, nasvícen a vlastně splní svoji úlohu v tom příběhu. Takže, a to se krásně dá, to všechno se dá krásně vidět i v současné době, když bychom si někdy našli čas a rozebrali si třeba i současné volby, nebo konflikt na Ukrajině, nebo konflikt na Blízkém východě. To všechno, když člověk má dostatek informací a dokáže si složit mozaiku, tak to všechno začne dávat smysl a vy pochopíte, že je zatím jasný scénář. Že se to neděje jen tak a dokonce se některé věci dají i docela dobře predikovat. Ale ne tak dobře, jako to umí ti, kteří pracují i klidně s rozmezím třeba 100-200 let dopředu. To, co se tady děje teď, bylo plánováno před mnoha a mnoha lety. A celá tahleta agenda už je tady možná přes 3,5 tisíce let od biblické doby. To je tak krátkosti. Dobre, Jirko, ja mám takú záľudnú otázku. Ja budem taký diablov advokát, aby sme to nemali také jednoduché. Berme do úvahy, respektíve akceptujme, že globálny prediktor je riadený, ako si hovoril, Rothschild a spol. Áno, to znamená, že je to deep state americký, ktorý má za úlohu nejakým spôsobom... Ne, bacha na to. Ne, depak. Globální prediktor, No, samotný řízení je nad tím vším. Uvědomme si to, že... Ja som to chcel Jo, aha, dobře. A potom môžeš hovoriť, že ne. Áno, dobré. Ja som to chcel rozvinúť, pretože niekto tak mohol pochopiť, áno, že vlastne, lebo si hovoril o Rothschildovcoch a Warburgovcoch a všetkých tých, ktorí momentálne... Ja som o nich mluvil ako o realizátorech určitého plánu, určitých strategií. Dobre, OK, v poriadku. Dobre, čiže globálny prediktor je nad tým. Každopádne. Neháže teraz Rusko a Čína do toho všetkého nejakým spôsobom vidli, alebo globálny prediktor už sa presunul na stranu východu, áno, a začína nejakým spôsobom obracať tie karty v prospech týchto krajín, ktorí vlastne ten globalizmus nejakým spôsobom chcú pochovať, chcú robiť z toho multiglobálny svet. Hej. Ide o to, že čo a prečo vlastne, keď sa to deje tak, ako sa to deje, ako vlastne vnímame teraz tieto deje vo svete a sami vidíme, že je len otázkou času, kedy sa to vlastne preklopí a kedy dá sa povedať, že zvíťazia tie druhé, kedy zvíťazí tá druhá strana, to znamená ten východ. A čo potom, respektíve prečo sa globálny prediktor od toho globalizmu ako takého pomaličky odpája. Toto by bolo celkom zaujímavé pochopiť, že, lebo ak riadi globálny prediktor tieto procesy, tak je evidentné, že ako keby pomáhal práve tej druhej strane. No, když si to zkusí lidé trošku představit, tak současné dění na planetě tak trošku berme, jako když se tatínkovi s maminkou hádají děti. Jo, jeden synáček by chtěl pískoviště i s tou Tatrovkou umělohmotnou a druhý synáček by chtěl pískoviště, Tatrovku a ještě to autíčko třeba, jo. A co udělá nakonec tatínek s maminkou? Řekne jim, chlapci, dost. Už se přestaňte hádat, ten dostane to a ten tohle. Jo? To znamená, že tam na těch nižších pozicích samozřejmě jsou určité boje, které tam probíhají, a tak tomu bylo vždycky, ale všechno je to stejně řízeno. Zdánlivě to vypadá tak, že vlastně my lidé nemáme absolutně žádnou šanci vlastně se z takového řízení vymanit, ale o tom, jaké možnosti lidé mají
a že teda jako mají docela velké možnosti, protože všechno máme uvnitř sebe, je spousta nástrojů, o kterých nám oni zapomněli říct právě proto, abychom byli spoutáni touto koncepcí, tak k tomu se možná dostaneme v závěru, ale jak říkám, je to o tom, že nehledejte v tomto plánu dobrého a špatného. Hledejte tam pouze cíle. Protože jestliže cílem má být například změna paradigma chování lidí na této planetě, to znamená změna jejich sociálního chování a jejich materiálního chování, tak potom to můžete realizovat několika způsoby. A když jeden z těch způsobů, těch možností, jak to realizovat, selže, tak tím pádem potom dáte přednost druhému způsobu, nebo třetímu, nebo čtvrtému, protože to jsou všechno scénáře ve scénářích. A obecně platí, že, a možná jste se s tím někde setkali, že existuje několik priorit tohoto řízení a těch priorit, těch popsaných, které vám budou určitě dávat smysl, těch je celkem 6. Ta nejvyšší priorita, to je priorita světonázorová, takzvaná metodologická. Tam jde o to, že vlastně vy vytvoříte lidem jejich světonázor. Ten tvoříte prostřednictvím různých nástrojů, které máte k dispozici, jako jsou, když to vemu do současné doby, třeba různé neziskovky a fondy, které ovládají školní systém, různé multikulturní programy, třeba například na školách, jo, třeba inkluze, adopce dětí, homosexuály. To všechno jsou věci, kde vy útočíte na školský vzdělávání, protože ve školách si tvoříte určitý světonázor. Samozřejmě už od počátku a později i také si tvoříte světonázor v rodině. To znamená, proto globalisté útočí i na tu pozici silné rodiny. Proto vzniklo třeba hnutí feministek, aby se muži stali méně cennými, aby naopak převládla ta potřeba žen se jakoby stávat muži. A to jsou všechno věci, to jsou jenom takové určité strategie, které jsou připraveny tak, aby ta první priorita, což je ta tvorba vašeho názoru, světonázoru, vašeho vidění světa, aby byla řízena tím směrem, kterým je potřeba. Konec konců, co se týče té první priority, tak západní globalisti tam jako v mnoha ohledech dost zvítězili, snad s výjimkou Ruska, protože jeho školství se podařilo z části uchránit, i když je tam taky vidět vliv toho globalistického řízení. Potom máme druhou prioritu, a to je priorita chronologická. Tam se vlastně jedná o naší historii, o kulturu a o vědění, protože když, jak se říká, národ nezná svoji historii, je nucený opakovat, ale co když ji nezná proto, že mu byla sdělena jiná historie tak, aby v budoucnu se díky těm jiným informacím a té indoktrinaci úplně jinými výklady historie nakonec dostal do stavu, který právě potřebuje globální prediktor. Jde to třeba například vidět na typickým příkladem bylo třeba a je přepisování historie třeba Češi versus Němci, že dneska jste schopni slyšet klidně, že zlí Češi vyháněli ty dobrý a hodný Němce po válce, že třeba
a nevím, ruský student má tam někde v Bundestagu projev o tom, jak němečtí vojáci ve Stalingradu trpěli a že to vlastně byli jenom vojáci, že oni byli hodní, protože oni jenom pouze poslouchali rozkazy těch zelých nacistů. No a takhle bychom mohli dál pokračovat a pokračovat. Konec konců vy u vás na Slovensku, tam můžeme vidět typický příklad toho, že třeba ten Cintora, nebo jak se jmenoval, nebo Cintala, nebo ten blázen, Cintula, který spáchal atentát a chtěl zavraždit vašeho prezidenta, no tak je v médiích zaprvé premiéra, omlouvám se, přeřekl jsem se, pardon, tak je vlastně i médii označován jako někdo, kdo pana premiéra jenom postřelil, že se jakoby nic skoro vlastně nestalo, že jo. Nebo jsem slyšel, dokonce někdo mě poslal ukázku z nějakého diskuzního pořadu, kde jistý váš, myslím, novinář, nebo jestli to byl politik, nevím, už si nespomínám, mluvil o tom, že ten Cintula musel hodně jaksi psychicky trpět při tom, když páchal ten atentát. Jo, prostě tady je vidět, jak se všechno otáčí, využívá se k tomu i třeba toho Newspeaku, že jo, jak se prostě všechno tak nějak úplně vykládá jinak, než se to ve skutečnosti odehrálo, a právě ten jiný výklad slouží k tomu, aby ten národ vlastně měl pocit buď třeba oběti, anebo pocit útočníka, viz třeba Němci, že jo. No a potom se vlastně ta společnost, protože ten národ je ovládán tímto způsobem a využívá se k tomu i spousta různých egregorů. O tom, co je egregor, možná někteří z vás víte, ale to je vlastně určité biopole informační, které má ta společnost tak, aby prostě mohla ta třeba daná země splnit nějaký úkol, jo, třeba bejt na hambě, jako teďko Němci, nebo naopak jít a vraždit třeba ostatní národy, když je potřeba v nějaké válce. Potom tou třetí prioritou je priorita faktologická, to je taková ideologicko-technologická, protože to jsou fakta a popsání konkrétních procesů a jejich vzájemných vztahů. O co jde? Jde o to, že vy vlastně potřebujete lidem něco nějak sdělit, tak, aby to pochopili a aby si mysleli, že to je opravdu faktická informace. A vy potřebujete nějak ideologii, kterou vymyslíte, jo, ať už je to náboženství nebo jiná ideologie, třeba, jak jsme se o tom bavili prvé, třeba politická, kapitalismus nebo komunismus, tak vy potřebujete to těm lidem nějak předat. A ta třetí priorita je vlastně takovým obalem na tu první, na tu světonázorovou. Protože to jsou například ta mainstreamová média, ty realizují záměry na té třetí prioritě, protože média jsou používána k tomu, aby se ty informace do té společnosti dostaly, a díky tomu, že dnes opravdu je svět prošpikovaný různými médii a používáme sociální sítě a používáme spoustu dalších informačních kanálů, no tak se samozřejmě těmito kanály k nám valí přesně ty informace, které jsou potřebné k realizaci těch cílů, které si stanoví globální prediktor. A to je teda ta třetí priorita, potom máme ještě čtvrtou, to je ekonomická a finanční. To jsou vlastně peníze a ten globální finanční systém, kde vlastně si ti nejmocnější uzurpovali právo tisknout peníze. No a
také vytvářet dluhy, vytvářet inflaci, prostě využívat všechny ty finanční nástroje k tomu, aby opět docílili svých cílů. Například vám vysypali obsah vašich peněženek. Nám to třeba během minulého roku zvládli dokonce třetinově. Za jeden rok díky inflaci 30% jsme schudli o třetinu. Tak a to je ta čtvrtá priorita. Potom pátou prioritou je ta zdravotně biologická. Tam už asi jistě tušíte, kam mířím. To jsou prostředky, které mají vliv na genetiku a zdraví člověka. Například takový COVID byl zrovna realizací nějakého cíle na té páté prioritě. Stejně tak jako třeba chemtrails nebo stejně tak jako farmaceutický průmysl, který je využíván k realizaci cílů na páté prioritě. Může k tomu posloužit třeba i alkohol, tabák, narkotika, chemicky vyráběné potraviny. Podívejte se, kolik máme dnes éček. Prostě když potřebujete, využijete tuto prioritu k tomu, abyste třeba zminimalizovali nebo zmenšili počet lidí na planetě a udělali to tak, aby si toho nikdo nevšiml, protože spousta lidí nechce věřit tomu, že si koupíte sušenku, ve které jsou nějaké jedovaté látky, byť tam samozřejmě jsou. Jo. Spousta lidí si myslí, že ty éčka, to jsou jenom vlastně takové ty potravinářské různé příměsi, které se vyrábějí z běžných potravin, ale ono tomu tak není. Že jo. Takže za zmínku třeba zrovna u potravin by možná stálo, že jo, ať už je to třeba Coca-Cola, jo, nebo, já nevím, opávy a piškoty, prostě všechno to všechno v tuhletu chvíli už je v rukou nadnárodních koncernů, které mají své plány. Mohu jmenovat společnosti jako Nescafé, já nevím, Nestlé, Mondelez, Unilever, Mars, jo, prostě Pepsi. To jsou prostě všechno, když se podíváte na strukturu jejich vlastníků, nadnárodní společnosti, v drtivé většině z nich má například své podíly BlackRock, State Street nebo Vanguard, takže mnozím z vás jistě dojde. No, a pak samozřejmě u té páté priority jsou to ještě GMO plodiny, takže možná někteří vzpomínáte na společnost Monsanto. Tu konec konců nedávno koupila německá Bayer, takže opět se to zase krásně v tom kruhu vrací do toho nacistického Německa. Ano. Takže tam právě na té páté prioritě probíhá genocida. Když je potřeba genocida čehokoliv, ať už bílého, nebo žlutého, nebo černého člověka, tak je to jedno, prostě tam se řeší věci zejména biologické a zdravotní. No a potom ta nejnižší priorita, ta šestá, tak to je taková jako nejvíc silová priorita, to je vlastně taková vojenská, to bychom mohli říct, že je de facto horká válka nebo zbraně určené k fyzické likvidaci lidí. Je to priorita, která má nejmenší účinnost, ale zase má nejkratší reakční dobu a nejrychlejší působení, protože cílem každé války je získat zdroje nepřítele. Teď to můžeme vidět například té tak strašně chtěné války mezi Amerikou vlastně, nebo Amerika, která chce, nebo americké řízení, které chce vyvolat válku, aby získalo ruské zdroje, nebo donedávna chtělo. Je otázkou, jestli vůbec budou mít tu šanci, ale vypadá to, že snad asi ani ne. A tam je to nejvíc viditelné, protože a nejrychleji se realizují cíle, protože když se rozhodnete a nějakou zemi prostě celou necháte vybombardovat, tak máte vyřešeno, ale zase zároveň není to úplně ideální, protože tím taky zlikvidujete spoustu věcí, které s těma lidma nemají co společného.
ale který by se vám hodili, ale padnou také, protože podívejte se třeba na Ukrajině, je ta krásná, úžasná černozem mnohde zdevastována chemií a těžkými kovy, protože to, co se tam děje, to je jako kdybyste všechny prskavky, které vypálí lidé po celém světě na Silvestru, o Silvestru dovezli na jedno velké pole. Takže to bylo v krátkosti k těm 6 prioritám. Asi si dáme teď nějakou písničku, abyste si trošku odpočinuli od takové, řekl bych možná pro někoho nalejvárny a pak se klidně pojďme bavit. Potom si povieme, ako z toho von. Aspoň sa pokúsime povedať. To by se dalo dělat. Takže poprosíme pesničku. Nevím. Takže vraciame sa späť po menšej konšpiračnej pesničke, ale verím, že zaujímavej. Ten text bol fakt vystižný. Každopádne, ako z toho von? A ešte jedna otázka. Hovoríme tu o globálnom prediktorovi ako takom, hovoríme o globalizme, hovoríme o vykonávateľoch, ale napadla ma jedna taká myšlienka. Ako je možné, že my, napríklad ty, ja, alebo aj ľudia, ktorí sa venujú týmto veciam a nejakým spôsobom sledujú, respektíve vnímajú toho globálneho prediktora, vedia o ňom, ako je možné, že globálny prediktor dovolil, aby sa o ňom vedelo? Tak zaprvé nejlíp všechno utajíš tak, že to rozkecáš, že jo? Protože pak tomu nikdo nevěří, to je první věc asi, ale když se vrátím k tvý otázce, tak já si myslím, že v tuhle chvíli je stejně zaprvé a na světě docela dost málo lidí, kteří tuto koncepci mají opravdu dokonale zmapovanou a vědí, jakým způsobem by se dala aplikovat. Tito lidé, například, já nevím, ať už je to generál Petrov, nebo Valerij Pjakin, nebo Jefimov, jo, prostě záznamben, spousta lidí, kteří to popsali, celý ten kolektiv koncepce obecné bezpečnosti toho vnitřního prediktora Sovětského svazu, jak to bylo původně, protože ten vznik toho se datuje de facto do doby, kdy se rozpadal Sovětský svaz a tyto informace byly nějakým způsobem odtajněny, možná i nechtíc, těžko říct, možná spíš asi chtíc, aby se to dostalo třeba mezi lidi. Doporučuji se podívat například, koupit si knihu Mrtvá voda, najdete ji ve vydavatelství Torden, nebo Tajemství ovládání lidstva od generála Petrova, najdete ji tam též, nebo lidé, kteří jsou z Čech a poslouchají to, tak najdou tyto knihy na zakázaném vzdělání v Čechách. To je dobrý k pochopení těch věcí. Pan Valerij Pjakin vytvořil také krásné 4 díly světa křivých zrcadel, to také doporučuji. Tam je spíš ukázáno, jak je ta koncepce aplikována na názorných příkladech i z minulosti. No a samozřejmě problém je, že nejenom, že těch lidí, kteří opravdu do toho hluboce vidí, je málo, že my všichni, kteří do toho se snažíme nějak nahlížet, já se přiznám, že ačkoliv v tom za poslední třeba 2 roky se snažím ležet docela dost hluboce, tak stejně si mnohdy při hodnocení některých událostí připadám jako konceptuální negramot, protože až později mi teprve dojde na základě různých dalších pohledů na tu situaci konkrétní, že se člověk mýlil a že opravdu ti lidé, kteří jsou velmi konceptuálně zdatní, tak těch
není asi moc. Hlavně to taky znamená, že ti lidé mají informace mnohdy i zevnitř. Ale... Ja keď môžem, prepáč, že som ťa prerušil, ja by som mal takú malú vsúku, keď hovoríme vlastne o koncepcii. Každopádne, žijeme v entropii, to znamená v uzavretom systéme, ktorý je chaotický. Áno, je tu XY miliard ľudí a je to proste chaotický systém. Každopádne koncepcia má nejaké tie prvky, od ktorej sa dá odpichnúť. Tak ako v Biblii máš napríklad slovo nezabiješ, no kto s tým nebude súhlasiť. Každopádne ja si myslím osobne, že predikovať nejakým spôsobom vývoj v nejakých ucelených rámcoch sa proste nedá. Nedá. A berme si z toho, čo nám nejakým spôsobom vyhovuje v rámci vývoja spoločnosti, ale neberme to za modlu. Tak by som to asi ja k tomuto, čo si rozprával, momentálne pristupoval. Tak ono, co to znamená predikovat? Ty můžeš, predikce znamená si zpřesnit to scénář, který by se mohl stát v tomto případě. A třeba zrovna v tuto chvíli je to možnost dvou různých scénářů. Máme telefon, Jirko. No. Drž myšlienku. Dobrý večer, prajem. Ste v vysielaní, nech sa páči. Posluchač Jozef, ja chcem sa vám poďakovať, pán Havel aj pán moderátor, za túto reláciu, ale chcel by sa tam povedať tak asi, že vy sa snažíte to vysvetliť, ale chytáte toho hada za chvost. Podľa mňa, ak pán Havel alebo proste ľudia na Slovensku majú takéto informácie, tak mali by ste diverzifikovať, urobiť nejaký webinár v českom alebo slovenskom jazyku nám bližším a chytiť toho hada z dola. To znamená vysvetliť maximálne ľuďom v Česku a Slovensku, tej spodine, tie základné princípy, aby pochopili, ak majú medzi sebou ľudí, ktorí jednoducho sú takto nejak napojení na tých globalistov a tak ďalej, aby sme vedeli okamžite identifikovať a vyradiť z tohto systému. A potom pri rozhodovaní, voľbách alebo takýchto vecí, aby sme sa vedeli chrániť pred takýmito ľuďmi a vyberali si spomedzi seba. No a samozrejme takéto webináre alebo takéto konzultácie, kde by mohli ľudia, povedzme aj pánovi Havlovi, alebo ľudia, ktorí majú informácie, klásť otázky, potom diversifikovať na rôznych serveroch alebo rôznych web stránkach národného obrodenia a tak ďalej. Pre prípad, ak by to bolo zmazané, to zabudnite na YouTube alebo Facebook, tak jednoducho, aby to bolo sprístupnené, rozumiete? A keď sa to dozvie napríklad do takýchto webinárov, povedzme 100 ľudí, a tých 100 ľudí povie na budúcej relácii už bude 500 ľudí a 500 ľudí potom povie bude 1500 ľudí a tak to bude rásť. Takže to myslím, hej. Tak by som to poňal, to je aj moja takových webinářů reláciu aj na to všetko. Tak... Takových, děkuji za názor. Takových webinářů totiž už bylo samozřejmě vytvořeno spousta a vy, když se podíváte třeba, ať už, já nevím, jsou to stránky koncepce obecní bezpečnosti, my určitě dáme asi třeba i odkaz, možná by stálo za to dát na různé stránky, nebo jak už jsem řekl, je to popsáno i v mnoha knihách, i v Česku je spousta jako velmi dobrých konceptuálů a skupin, které se koncepcí řídí a snaží se jí porozumět a hledají ty souvislosti. To už popsáno je, to, co říkáme, není nic, co by nebylo veřejně známo, ale není to tak rozšířeno samozřejmě na masy, protože spousta lidí považuje za daleko jednodušší se nechat unášet tím proudem a neřešit, kdo ten proud způsobil. Takže samozřejmě, jestli máte chuť, tak můžete tou králičí norou postupovat dál, stejně tak jako třeba já, když jsem se onehdá rozhodl, protože
jsem několik let poslouchal pana Pjakina, spousta věcí mi dávala smysl, pak jsem se postupně začal zajímat více o koncepci obecné bezpečnosti. Zdávalo mi to čím dál tím větší smysl a pak, když si opravdu jako vezmete knihy, ať už jsou to přímo od vnitřního prediktora Sovětského svazu, tehdejšího vlastně ten kolektiv, který napsal Mrtvou vodu nebo klidně dostatečně obecnou teorii řízení nebo třeba tu knihu Sad roste sám a tak dál. To jsou všechno prostě informace, ze kterých můžete čerpat, kde si skládáte tu mozaiku. A samozřejmě velmi doporučuji, například na Telegramu se i přihlašte, spoustu věcí se dozvíte i třeba v kanále Proud národní hrdosti, kde dělá úžasnou práci Iveta Richtaříková. Výbornou práci dělá například i Honza Buzek, Zakázané vzdělání, tam si můžete i sehnat spoustu literatury a jak říkám, je tady i spousta dalších konceptuálních skupin. Ja by som k tomu tiež rád niečo. Ano, povídej. Môžem, hej? Ale chci, jenom v rychlosti jenom abych dořekl tomu pánovi tu odpověď, tak ono, možná, vy jste se s tím možná zatím třeba nesetkal, nebo jo, to, co jste slyšel, tak vám připadá jako něco, co je potřeba někde uchovat, tak aby to nemohlo být smazáno. Ono to není o tom, že by to někdo nutně mazal všude, i když teda musím říct, že jako určité problémy mi třeba na YouTube i s tím dokumentem Google dělá, ale ono jde o to, že jedna věc je, že vy jako můžete přivízt toho koně k vodě, ale pít už musí sám. Ti lidé musí sami chtít se takto vzdělávat. A to bohužel se neděje. Môžem? Ve větším, ano. Super. Celá tá relácia, odkedy ja moderujem reláciu Ako ďalej na Slobodnom vysielači, tak už ste si určite všimli, že rozoberáme deje, tak ako fungujú vo svete, takisto tak ako aj fungujú na Slovensku. Mali sme tu a budeme mať pána docenta Jana Dudáša, ktorý tiež prediktora parazita svojím spôsobom vysvetlil. To znamená, že tie procesy sa snažíme vysvetľovať všetkými možnými spôsobmi tak, aby tí ľudia, ktorí nás počúvajú, to nejakým spôsobom vstrebali. Momentálne, respektíve dnes máme reláciu, ktorá je venovaná z pohľadu prediktorovi, z pohľadu tej koncepcie plus nejakým spôsobom, akým spôsobom prebieha to riadenie. Každopádne, my v Národnom obrodení plánujeme sériu prednášok s pánom Robom Mervom, ktorý je zakladateľom spoločnosti, nie zakladateľom, majiteľom spoločnosti Torden, a ktorý vydáva tieto knihy, čiže áno, plánujeme aj sériu prednášok a potom samozrejme to bude aj na YouTube, čo znamená, že to bude vo forme webinárov, kde tieto procesy takisto budeme vysvetľovať. To znamená, že áno, všetko má svoj nejaký priebeh, svoj čas, to znamená, že tie informácie sa snažíme k ľuďom, k poslucháčom aj Slobodného vysielača posúvať. Každopádne máme posledných 5 minút, Jirko, takže aby sme to nejakým spôsobom zhrnuli, áno, lebo aby sme to mali nejakým spôsobom ucelené. Myslím, že možná by stálo za to si říct, jak se z takového řízení vymanit. Nebo vůbec, jestli existuje nějaká možnost, kdy toto řízení nad námi trácí svoji moc. Uvědomme si to, že my jako lidské bytosti máme duši, máme jaksi tady svůj otisk, můžeme jít i výše určitých astrálních záležitostí, tak tam je potřeba si uvědomit, že dokud tu duši někomu neupíšete, tak vás nikdo vlastnit nemůže. Samozřejmě, že v tom daném životě prostě díky tomu, že tady jsou takové různé globální parazitické systémy nastaveny, tak je to
ne zrovna pro většinu lidí příjemný, když musí s těmito systémy počítat a žijeme v naší realitě, jenomže my jsme schopni si tvořit vlastní realitu a zároveň oni nám zapomněli právě říct, že jsme schopni i řídit. Proto se učíte ve škole číst, psát, počítat. A to je všechno. Oni nás nechtějí učit řídit, takže to znamená se vzdělávat a jak jsme se bavili o těch prioritách, ta nejdůležitější, ta první, ten světonázor, ten se tvoří v rodině a tvoří se ve škole a pak v tom vašem sociálním prostředí. To znamená, že tam se musí udát nejdříve změny a na tom můžeme začít pracovat každý z nás. Máte třeba svoje děti, záleží na tom, jak je vychováte. Zaujímavé. Dobre, Jirko, takže môžeme to zhrnúť tak, že začať by sme mali na prvej najdôležitejšej priorite, začať od seba a nejakým spôsobom sa snažiť získavať tie informácie trebárs aj zo slobodného vysielača alebo podobne. Každopádne, myslím si, že tento proces, ktorý momentálne absolvuje naša civilizácia, je proces, ktorým si, ako by som to povedal, ľudia musia prejsť. To znamená, že všetky tieto skúsenosti, ktoré momentálne naberáme ako spoločnosť, sa v budúcnosti nejakým spôsobom prejaví sa do kvalitnejšieho spôsobu života v budúcnosti. Či už naše deti, alebo deti našich detí. Takže asi ja by som to zhrnul tak. Čiže je to len a len na nás, akým spôsobom sa k tomu postavíme. No a samozrejme netreba zabudnúť na jednu dôležitú vec, a to je to, že tieto informácie, respektíve tie zrniečka pravdy, ktoré zbierame takýmto spôsobom, dá sa povedať, zo zeme, áno, je potrebné zasievať aj v iných ľuďoch. V ľuďoch, ktorých nechcem povedať, že pravda nie je, ale skôr, že tí ľudia momentálne ešte nie sú. Já bych, jestli máme poslední 2 minuty, tak bych jenom v krátkosti jenom řekl jednu věc. Za prvé, je potřeba začít u sebe. Tak. Říct si, ano, chci skutečně vědět, jak je to řízený a co tím pádem můžu udělat, protože když vím o tom, že nějaký proces nějakým způsobem probíhá, tak zároveň vím, jak já můžu upravit svoje chování tak, abych ho buď následoval, nebo šel proti němu. To je jedna věc. Druhá věc je, jak říkám, je potřeba o tom mluvit s ostatními a zároveň máme tady svoje budoucí generace. Tady ta největší výzva, která nás čeká, je de facto přeindoktrinovat, když to řeknu takhle hnusně tvrdě, tu současnou skoro ztracenou generaci a ty další generace na úplně jiný způsob vnímání kvality života. Takže asi tak. Přesně tak. A ještě poslední, a to je velmi pozitivní věc, jakákoliv událost, i když je negativní nebo pozitivní, je interpretována na základě vašeho osobního vnímání, na základě vaší percepce. To znamená, že jsou věci, které můžete vnímat negativně a jsou také stejné věci, které z jiného úhlu pohledu vnímáte pozitivně. Úplně v rychlosti, když vám ujede autobus, tak si můžete říkat, že to nejhorší, co se stalo, protože jste přijeli pozdě do práce a můžete dostat padáka, ale když se pak dozvíte, že ten autobus náhodou někde naboural, že ti lidé tam třeba spadli z útesu s tím autobusem, tak najednou jste strašně šťastní, že jste do toho autobusu nenastoupili. Tím chci říct, že všechno je otázkou i našeho úhlu pohledu a našeho vnímání, jak současných, tak budoucích událostí. Tak. Všetko je to vlastne skúsenosť a skúsenosti potrebujeme, lebo jedine tak sa vyvíjame. Ano? A ty sú k nezaplacení. Presne tak. Jirko, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si dneska prijal pozvanie do našej relácie a za podnetné informácie. Určitě a vy na Slovensku máte jednu úžasnou společnost, která vydává knihy, které pozvedají vědomí a činí lidi konceptuálně zdatnými.
Torden.sk, mrkněte na jejich stránky a vyberte si tam literaturu. To, co vás osloví, tak je určitě to nejlepší pro vás. Vám, milí poslucháči, ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Lúčim sa s vami. Prajem vám ešte krásnu a ničím nerušenú dobrú noc.